Tak do zápasu jsme nastoupili asi úplně tak, jak jsme chtěli. Měli jsme zase slabší start. To bylo prvních 10-12 minut, pak se to začalo zlepšovat. A do druhé třetiny jsme vstoupili s tím, že tady ten zápas prostě vyhrajeme. To se vám povedlo i do dvoubrankového vedení teda, jak jsi viděl ty góly tam? Tak ten první gól to bylo z přesilovky. Tam jsme si to vyměnili s Viktorem, Viktor to pak posunul na druhou stranu na Vrtyho a Vrty mi to naservíroval perfektně a už jsem měl v podstatě prázdnou bránu. Potom se hráli dlouhou přesilovku, na konci si dával na 2-0, jak to vypadalo ten gol? No, to byla taková spontánní akce, jestli si dobře pamatuju, tak to Parši zavážel podél pravýho mantinelu, bo mantinel to posunul dozadu na Viktora. A jsem kolem něj projížděl, nezastavoval jsem, šel jsem na to místo, tam, kde to máme secvičený. On mi to tam rychle posunul, až jsem to trošku možná i nečekal. A tam jsem do toho v podstatě jenom plácel, aby to dolítlo na bránu. A trošku se štěstím, že tam golmanovi spadlo mezi nohama. Na začátku třetí třetiny oni rychle vyrovnali, co jste si tam říkali? No, před třetí třetinou jsme si v kabině říkali, aby jsme nebláznili, že ten zápas tady ještě není hotový, že to bude těžký. Taky se to tak potvrdilo, během 5 minut srovnali, bylo to 2-2 a samozřejmě jsme se tam všichni pozbuzovali, uklidňovali jsme se, aby jsme nikam nebláznili, nelítali a naštěstí nám to vyšlo. Nakonec gól teda, 2 minuty před koncem, necelý, jak to dopadlo nebo jak to bylo? Upřímně jsem to moc neviděl, protože jsem vydechával střídání předtím, ale Viktor to dostal nahoru, schodil to před bránu a tam byla dobrá clona. Teď nevím od koho, myslím, že tam Rosa stál nebo někdo takový tam dobře clonil golmanovi a propadlo to tam. Nakonec teda výhra, asi velká spokojenost, už to vypadalo na prodloužení. To teda. Spokojení jsme určitě, zlatý 3 body zvenku a doufám, že navážeme na stejný výkon i ve středu v Klatovech.